Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude Měním svůj styl na Instagramu, hashtag 3. Jak se tak koukám, tak jsem to dneska úplně poladila. V Česku to ještě nikdo netočil, takže jsem první a je to úplně super. Já tady tyhle challenge výzvy miluju. Na mém kanále to vidíte teďka hodně často, takže pokud mě neodebíráte nebo mě třeba ani neznáte a baví vás tady ty experimenty, výzvy, tak určitě dejte odběr na můj kanál nebo follow na mém Instagramu, budu za to moc ráda. A já moc doufám, že se vám video bude líbit. Máme tu už takovou třetí řadu, kdy vlastně měním svůj styl. Tohle video má jednu myšlenku a to je vyjít ze své komfortní zóny. Takže i vy si můžete zkusit prostě namyslet třeba nějaké outfity, které normálně nenosíte a překvapit tím ostatní nebo dokonce i vás, že si řeknete, hele, to mi fakt sluší, to jsem jako nečekala, že by mi tohle zrovna mohlo slušet. Já tady ty videa vycházím ze své komfortní zóny naprosto miluju, protože vždycky přijdu na něco, co bych normálně neskusila. Výzvu jsem dělala od pondělí do pátku s tím, že v pondělí to byla úplně nejmenší výzva a v pátek, nebo čtvrtek, pátek už taková velká, takže se to pomalu každým dnem stupňovalo. Máme to první den challenge. Přesně si pamatuju, jak jsem tohle natáčela před rokem. A už teď mě to baví, já tady ty challenge, prostě tady to měním svůj styl na Instagramu, mě to strašně baví. Ale nechci to dělat prostě třeba každý půl rok nebo tak, protože byste hned věděli, že měním svůj styl na Instagramu. Takže proto jsem vybrala nějaké věci, které byste ještě hnedka tak v pondělí nemuseli uhádnout. Doufám, že to neuhádnete hnedka v pondělí, že třeba měním svůj styl na Instagramu, protože to by bylo blbé. Takže jsem vybrala nějaké věci, které samozřejmě nenosím, není to můj styl. Ale nejde to třeba ještě tak poznat. Budu si brát tady tyhle bežový kalhoty. Já většinou bežový kalhoty tady ty moc nenosím, neměla jsem je extrémně dlouho. A navíc mě jsou totiž v pase trošku větší, takže já když si do nich nedám pásek, tak ty kalhoty jsou jak s nízkým pasem. A to právě chci, protože já kalhoty s nízkým pasem nenosím jako vůbec. Pokud mě znáte, víte, že já kalhoty s nízkým pasem prostě nemám. Tyhle jsou i s vysokým udělaný, jenomže jsou mi velký, tím pádem mi padají jakoby na boky. Takže si proto do toho nebudu brát pásek. Největší změna je asi top. Protože jak můžete vidět, tak tenhle top, který budu mít na sobě, vlastně není vůbec top a je to šátek. A já jsem asi před měsícem měla zlomenou ruku a přesně tenhle šátek jsem na tu ruku nosila. Takže proto tady ten kraj je takový jako pomačkaný, protože já jsem tady měla uzel, že jo, abych to mohla nosit takhle v šátku, tu zlomenou ruku. A vím, že je to teďka na Pinterestu hodně in, takže to využiju jako top. Pak tady mám kruhové náušnice, ty jsem neměla už tak asi rok. A pak nějaký taky náhrdelník, ten jsem na sebe ani nikdy neměla. No a k tomu si vezmu červené konversky, pak červenou rtěnku, udělám si drdol dole, který si, nebo drdoly dole si prostě nikdy nedělám. Takže to dám k tomu a uvidím, co z toho vznikne. Tak já už jsem skoro připravená, mám ten drdol, dala jsem si rtěnku, ale protože není zas takové teplo úplně na nějaké crop topíky, tak jsem si vzala mikinu a prostě převleču se v autě tady do toho šátku. A jedeme se segrou teďka někam, kde bude hezčí pozadí, zkusíme najít nějaké stěny a tak, no uvidíme, co najdeme. Máme vyfoceno, nakonec není taková zima, nevím, jestli jsem s těma fotkama úplně na 100% spokojená, jakože představila jsem si hezčí, no, ale tak něco z toho vyberu. Máme tu pondělí, vydala jsem dvě fotky tady v tomhle outfitu. Já nevím, no, ten outfit se mi moc upřímně jakoby nelíbí, já totiž na ty nízký kalhoty vůbec nejsem zvyklá a to fakt bylo pro mě jako takový nekomfortní, bylo takové jakože
Ty nízký kaloty fakt nejsou nic pro mě, ale aspoň jsem si to zkusila. Každopádně ten top se mi teda fakt líbí. Mohl by samozřejmě vybrat jinak, třeba by tam mohly být jiný vzory nebo tak, ale jako ten crop top jako takový, jak jsem si udělala z toho šátku, tak se mi líbí a je to jako fajn, takže to bylo super. Ale jinak bych outfitu dala za mě asi možná 6 z 10. Do komentářů mi schválně pak můžete obodovat i ty outfity, jak vám se to na mě líbí. To mě teda zajímá, takže když tak do komentářů to obodujte i vy, já se na to pak mrknu a nějaké komentáře olejkuju. Já jsem se teďka byla osprchovat, mám čerstvě umytý vlasy, takže si za chvíli půjdu vyfoukat. Před sebou mám oblečení, které vám chci ukázat, připravila jsem se na tuhle fotku. A chci vám říct, co budu dělat s obličejem nebudu dělat nic, protože jsem se rozhodla, že půjdu prostě nenamalovaná, bez řasenky. Vy víte, že já nemám problém vám ukázat, když jsem nenamalovaná, třeba teďka jsem vyšla ze sprchy a nemám ani řasenku, nebo ve vlozích se třeba zbudím, ani se neučešu vlasy a hned vám natáčím vlog. Nedělá mi to problém. Ale když jdu třeba fotit, tak prostě si tu řasenku dám, protože se s ní cítím líp. Ty fotky se mi líbí víc, když mám tu řasenku. Myslím si, že si toho ani nevšimnete, že budu nenamalovaná. No a tady mám připravené ty věci, trošku vám to zase popíšu, jako vždycky. Takže mám tady košily, je tátová, protože chci, aby ta košile byla jako šaty. A moje košile mi nejsou určitě jako šaty. Takže jsem zvolila taťkovu košile, takže děkuju, tati. Pak tady mám tenhle svetřík nebo bolérko. Nenosím prostě takový svetříky, takže jsem si říkala, že bych to mohla zkusit. Tady ty botičky krásný, k tomu jsem zvolila lesklý. Máme teďka poměrně nový. No a pak plátěnku. Budu upřímná, nelíbí se mi plátěnky, prostě nemám ráda tady ten trend. Samozřejmě někomu to sluší, ale mně to nesluší, mně se to na sobě nelíbí. Nenosím to, plátěnky mám jenom na nákup. Tuhle plátěnku mamka dostala k nějaké kabelce. Takže jsem zvolila tady tu, jinak máme plátěnky na nákup a ty nejsou moc pěkný na fotku. Pokud se to někomu líbí, ať si to nosí, je to jeho věc a moje věc je to, že já to nenosím. Takže jsem se rozhodla, že na tuhle fotku si dám tady tu plátěnku a myslím si, že moje fanpage nebo lidi, kteří mě hodně znají a sledují mě dlouho, tak si myslím, že na to hned přijdou s tou plátěnkou. Vypadám jak z nějakého filmu. What? Ještě jsem si říkala, že bych mohla udělat něco s vlasama. Tak jsem si vzala žehličku a obrátila jsem se takhle od hlavy. Takže myslím, že celkem jako dobrý. Ale ten outfit... Jdeme to ukázat mamce. Takže ten mění tvůj styl. Aha. To je hezký, no. Líbí se ti to? Jo, celkem jo. To překvapilo, samozřejmě bys takhle nemohla jít, je to moc krátký, že jako by tam šel. A to máš od Ne, to máš od táty? Jo, to taťka má. Mně se to teda nelíbí. To bys to nelíbí. Že je babička trochu. Takže to byl tvůj svetr, který jsi vybral. A přesně tohle je ta lokalita, kterou jsem hledala. Takže k tomuhle outfitu jsem si vybrala místo pole, protože se mi prostě k tomuhle outfitu pole hrozně hodí, takže mi jdem vyfotit nějaký fotky. Už se potím, je strašné vedro a já jsem nabalená v košili, ve svetru, ve všem, takže se budu muset jít hnedka převlíct. A snad z toho vyjdou nějaký pěkný fotky. Tak mi držte palce. V úterý jsem vydala dvě fotky a fakt jsem nečekala, že by se mi mohl ten outfit tak moc líbit. I ta plátěnka tomu outfitu prostě dodává takovej vibe, podle mě takový aesthetic trošku mi připadne. Já jsem tu košili jako šaty chtěla zkusit už hodně dlouho, protože jsem to furt viděla na Pinterestu. Jako taková silka jsem si trošku připadala, když jsem se do toho outfitu oblíkla, tak si říkám, hej, tohle fakt musím vyfotit na poli, prostě na tenhle outfit není jiný místo než pole, protože to pole se k tomu prostě hrozně hodí. Ty vlasy, jak jsem si nakulmovala vlastně od hlavy, samozřejmě když jsem vám ukazovala záběry zblízka, pak když jsem stříhala ty záběry, tak jsem si říkala, že to vypadá hrozně. Ale takhle z dálky na těch fotkách si myslím, že to vypadá celkem cool. Hned poté, co jsem vyfotila tuhle fotku, tak další ráno, když jsem šla do školy, tak jsem si na ráno prostě ty vlasy tak udělala, protože se mi to fakt líbilo. Sice než jsem došla do školy, což je většinou tak hodina, tak mi to prostě slehlo, takže z toho v podstatě nic nebylo. Ale ty vlasy se mi fakt líbí. Tak,
Další den, další výzva, neboli další outfit. Outfit mám připravený tady, hned vám ho představím. První vám ukážu vlasy. Dělala jsem si to teď asi hodinu, ale chtěla jsem je mít trošku jako víc jak takový ty prstýnky, fakt jak ovečka být. Ale to já bych tady musela sedět celý den a nakonec jsem si řekla, že tady ty vlnky taky nejsou jako špatný. Takhle to prostě nenosím, že jo, jak ovečka, prostě mám jenom takový ty jako beach waves. Pokud sledujete trendy TikToku, tak víte, že tady ten od L'Oreal, tady ten na vlasy, byl hodně trendy na dělání pych. Takže my to dneska zkusíme. Poprosila jsem se Jegru, protože já jsem si to minule dělala, úplně jsem si to podělala. Takže mi to zkusí ona, jestli to mi udělá líp než já sobě. No, tak já mám trochu strach. Ale tak možná dál to udělej. Tak já se snažím. Je to mám na očích. Ježiši. To na tom videu nejde zase tak vidět, že? Ještě, kamo, já to mám jenom tady na testy. Ona to vypadá takhle, že je to hrozně moc, ale na té kameře to je tak jako Já nevím, tady totiž... To je moc trochu. To je moc tady, no. Tak já si to udělám takhle i na mám to tady i na ruce, ale na té ruce, já nechápu, na té ruce to reálně vypadá, jakože na té ruce to vypadá reálně. Na tom obličeji prostě ne. Tak já myslím, že už to možná nedělej. Už ne? Tady na té tváře? Ne. Já vám pak ukážu, jak jsem je zkusila zapracovat. A pak tady mám oblečení. Já prostě nenosím vůbec žádný zvířecí vzory. A mimochodem tuhle sukni budeme prodávat, ale já si aspoň zkusím teďka na tohle focení. Máme ji na Vinted, takže pokud někdo máte zájem, tak se podívejte na náš Vinted, prodáváme ji tam. Jestli tam ještě bude, jestli někdo už nekoupil. A ona je jako celkem pěkná, ale mě je velká a sekře malá. Pak takovýhle velký náhrdelník, takovýhle velký náhrdelník já vůbec nenosím. Navíc nenosím ani zlaté doplňky, takže to jsem si říkala, že bych tenhle outfit mohla dát do zlatých doplňků. Pak, tady mám top, ono to vypadá trošku jak top z Euforie, ale ten top jsem měla ještě dřív, než Euforie byla jako in. Já vám to pak musím ukázat na sobě, protože vy takhle nepoznáte, jak to patří. Každopádně já jsem si to koupila, říkala jsem si, že to budu nosit na léto, kupovala jsem to minulý rok. Nevyužila jsem to ani jednou, protože je to prostě moc takový jako odhalující a prostě do školy bych si třeba jako nevzala. Takže prostě jsem to vůbec nevyužila. No a pak tu mám botky, ty mám z Shein. Oni jsou jako pěkný, ale jsou mi velký. A já už to mám jako kapesník. Ono to nejde vidět, ale vevnitř jsem dala kapesník, ale stejně to nepomohlo. Jo, tak aspoň jsem si říkala, že ty boty využiju teďka, protože boty na podpatku normálně nenosím. No a ještě možná něco do toho outfitu přidám, každopádně tohle je zatím outfit, tak já se jdu převlíct. Zrovna teď začalo hodně foukat a je extrémní zima, ale chtěla jsem vám ještě ukázat, že jsem vám zapomněla ukázat, že si budu brát ještě sako, které nenosím, takže toho mám půjčené. Máme nějaké selfiečka a můžeme jít. Je to kousná jako svíka. Jsme tak v polovině týdne a já prostě z tohle outfitu jsem byla nadšená, jakože to jsem věděla, že tohle je trošku můj styl, protože já prostě ráda chodím jako elegantní oblíkaná a tak. Ale třeba zvířecí vzory, to není vůbec moje. Outfit jsem sladila do takové černohnědé, plus jsem vzala zlaté doplňky. Já zlaté doplňky nenosím, ale když jsem si je pak vzala, tak jsem si říkala, hej, to je fakt jako pěkný. Takže jsem si říkala, že možná bych si nakoupila i pár nějakých zlatých doplňků na ušnic a tak. A mohla bych to občas taky nosit, prostě mění to se stříbrnou. Já moc nemám ráda, když se kombinuje stříbrná a zlatá, takže to bych musela nějak jako skloubit, prostě si kupovat i stříbrný náhrdelník, i zlatý a pak to vždycky nějak sladit. Uvidíme. Sako bylo pro mě taky něco nového, ale s tím outfitem i s tou sukní to fakt ladí a vypadá to dobře. Ten top je takový odvážnější trošku, jak už jsem říkala v těch záběrech, tak už ho mám dlouho, ale prostě byl odvážnější, takže jsem se ho nechtěla brát do školy nebo tak. Samozřejmě, protože to měl být elegantní outfit, tak jsem si vzala podpatky. A ty vlasy, jako chtěla jsem je mít víc takový kodrnatý, ale myslím si, že to nakonec nedopadlo nějak blbě a že to vypadá i celkem dobře. Takže tomuhle outfitu dám asi 9 z 10. Na tenhle den to mám opravdu vymyšlené a chtěla bych nějaký takový
emo styl, nebo ne ani emo, prostě takový drsnej, jo. A napadlo mě, že bych si mohla takhle udělat 6 copánků. Takhle 3 na jedné straně, 3 na druhé straně. A udělala bych si holandský copánky, takový ty vystouplý. Nevím, jak se mi to povede. Taky jsem vymyslela, že bych si mohla udělat třeba nějaké crazy stíny, prostě třeba zelené. Já už jsem si udělala ty copánky. Trvalo mi to dlouho, asi 1,5 hodiny. Tady tenhle debilní copánek mi trval tak polovinu toho času a vypadá prostě blbě, ale už mi jak nevyzbyly vlasy. Udělala jsem si podklad, ono na té kameře to vypadá hodně výrazně, ale v reálu to není tak výrazné. Takže jsem si udělala podklad a teď jdeme na oční stíny. Takže se jdu podívat na nějaké paletky, co tady mám. Tady mám nějaké zelené barvy nebo třeba i žlutou. Takže zkusím experimentovat, no. S make-upem jsem celkem spokojená. Udělala jsem si takovýhle zelený stíny. Tady jsem dala světlejší zelenou, tady tmavší zelenou a nějaký perličky jsem si nalepila lepidlem na řasy. No a já se jdu teďka převlíct, mám tady oblečení, takže vám jdu ukázat, co si na tento den budu brát. A piercing, ten si dám tady takhle, takže jdu ho najít. A jdu si ho dát a vám ukázat. Kalhoty, vezmu si tady to bodíčko a na to si dám tady tenhle černý top. Prostě mně přijde, že to nosí strašně moc lidí, takže si vezme dlouhé tričko a na to dlouhé tričko si vezmu nějaký crop top. A já nevím, prostě já jsem takhle na sobě nikdy neměla, ani mě nikdy nenapadlo si vzít prostě dlouhé tričko a na to crop top. Ale zkusíme to. Jo, a zapomněla jsem vám říct boty, tak boty si budu brát. Vansky už jsou celkem out, přijde mi, že je v téhle době skoro nikdo nenosí. Tak já už jsem hotová, už jsem i oblečena. No, začíná pršet, nebo nezačíná pršet, ale vypadá to, že za chvíli začne pršet. Jako, wow, jako celkem se mi to líbí, Segra mi říká, že trošku vypadám jak Jules z toho seriálu. To úplně nevím, ale je pravda, že ona se takový make-up dělávala a měla i takový podobný jako styl. No takže jako celkem se mi to i líbí, neříkám nic, asi bych to nenesla takhle do města nebo tak. Tak, už jsem tady, čekám na kamarádku, začalo pršet, takže to budeme muset nějak rychle nafotit a myslím si, že můj make-up to už nedává, tady už pupínek to taky nedává, takže bože. Když se podíváte na mě a na ty fotky, tak už můžete poznat, že čtvrtek byla velká změna. Hlavně tomu dodali podle mě ty vlasy. Sleduju hlavně youtuberky, které jsou třeba z Ameriky nebo z Anglie a tak. No a oni strašně často nosí, že si vezmou bílé dlouhé tričko a na to buď nějaký top nebo tričko s krátkým rukávem. Tak jsem si říkala, že bych to mohla využít na čtvrtek. K tomu jsem sladila Vansky, které jsou už dávno z módy out. A vím, že jednu dobu to fakt jako jelo a Vansky prostě měl každý druhý, ale teďka už to vůbec není. Tak jsem se rozhodla to na tohle fotku využít a samozřejmě carga jeans, nebo ani já ani nevím, jak se to jmenuje. Jsem chtěla říct cardio, ale cardio to určitě nejsou, carga. Ne cardio, carga. To vůbec jako, to už je úplně z mojí komfortní zóny. Ale celkem se mi líbí, jak jsem to sladila a na to, že to není můj styl, tak se mi ten outfit fakt jako líbil. Zvolila jsem i zelený stíny, jo, kamínky, prostě jak jsem to se snažila sladit. Tomhle outfitu dávám asi 8 z 10. I když bych si tohle na sebe už nikdy nevzala, tak se mi stejně jako ten outfit líbí, takže 8 z 10 za mě. Máme to další den, což znamená další styl. Já jsem teď přišla před chvílí ze školy. Já jsem vyřadila dvoje džiny, jedny černé, jedny modré. A rozhodnu se, jestli použiju ty modré nebo černé, to ještě uvidím. Každopádně jsem se rozhodla, že vezmu prostě vodovky, protože ten pery bohužel nemám, takže to zkusím vodovkama, nevím jak to půjde, ale uvidíme, jak to chytne. A prostě si na ty kalhoty něco namaluju. Jedny jsou teda modré, druhé černé, myslím si, že na té černé to bude vidět víc. Já už jsem tady jenom zkoušela, jestli ty vodovky budou vidět a jakoby jde co tam vidět, takže použiju tady ty vodovky. To tam nepůjde vidět. Tak nakonec musím vzít ty modrý, protože na těch černých to prostě vůbec nejde vidět.
Vlastně to bude takový aesthetic outfit, teď se mi tady suší kalhoty a proto si budu brát tady ty konversky. Napadlo mě, že bych si mohla vzít korálky a navlíct je tady semka na ty tkaníčky a pak udělat třeba detail těch bod, jak je budu mít na sobě, takže jsem koupila korálky a teď to tam půjdu zkusit navlíct. Koupila jsem jenom takový jeden sáček, takže jich je celkem málo, tak uvidíme, jak mi to vystačí. Boty, kalhoty bychom měli, ještě vymyslím něco, co za top, asi nějaký růžovej, bude to takový jakože holčičí aesthetic, tak jsem si udělala takovýhle výraznější růžový stíny a mám tady nový řasy, jsou teda hodně výrazný a já nevím, jak se mi povedou nalepit, jo. Takže zkusíme a pokud prostě se mi nepovedou nalepit, tak si dám normální řasenku, ale doufám, že to půjde. A jsou teda krásný, ale jsou hodně, hodně výrazný. A pak jsem si objednávala tady tyhle naušničky. Jsou teda z About You. Včera i dneska, pokud se na to díváte v neděli, tak trvá můj slový kód na About You. Někde vám ho tady dám, takže do dneška, pokud se na to díváte v neděli, nebo prostě do téhle neděle, trvá můj slový kód. Takže pokud by se vám líbilo něco, tak se tam určitě můžete objednat se slevou. A právě tady tyhle náušnice jsem tam objednávala, jsou nádherný. Zlato teda nenosím, takže to bude taky pro mě něco nového. A nějak to všechno sladím. Takže už to začíná vypadat trošku líp, dala jsem si ty náušnice, tady nějaký hvězdičky, ještě zlatý. A našla jsem tady ten top u Segry v pokoji, takže díky Sáry za půjčení, ona o tom tady ještě neví, ale teď už to asi víš. Nejspíš, no, každopádně, ten top je na ramínka a já jsem chtěla, aby nebyl na ramínka, protože jste u mě top bez ramínek ještě neviděli, já jsem to na sobě ještě tak neviděla. Takže jsem chtěla nějaký bez ramínek, jenomže ono to tady jde hodně vidět, ty ramínka. Takže jsem to úplně vymyslela. Koupila jsem takový bambulky a chci je obou stranu lepící pásku, kterou nemám, takže tu obou stranu lepící pásku si musím vyrobit z normální pásky. Tak si vlastně ty bambulky dám tady takhle kolem a bude to brát mega cool. Já doufám teda, doufám, že tohle mi bude držet. Tohle jsou ty bambulky, nakoupila jsem různé barvy, větší, menší, ale ty menší možná nakonec tam asi ani nepoužiju. Vezmu možná takhle ty veliký a bude to vypadat dobře. No, zkusíme to nějak. Jdu ještě vynalézt z normální pasky obou stranou a nějak to tam zkusím nalepit. Tada, máme nalepeno a teď to jdem nalepit na ten top. Tenhle den už jsem si hodně předělávala ty věci, vyráběla jsem si ty věci, například ty obyčejné kalhoty nebo ty džíny, tak jsem si vzala vodovky a prostě jsem si to namalovala. Vím, že vodovky nebyly úplně skvělá volba na džíny, ale chtěla jsem to jenom pro fotku, takže to splnilo ten účel. Nebo ten růžový top, já jsem původně měla namyšlený top, který mi má ještě dojít. Měl mi dojít už dávno. Ale nedošel, takže jsem to na tenhle den nemohla využít a musela jsem něco rychle vymyslet. Nakonec si myslím, že jsem vymyslela i lepší top, než ten, který mi měl dojít, takže myslím si, že úspěch. Tomuhle outfitu dám asi 7 z 10. Tohle je konec dnešního videa, já moc doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu moc ráda za like, komentář, sdílení a nebo odběr tohle YouTube kanálu. Tak to je vše, mějte se krásně a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!